Dobrý večer. Strašně moc vás tady vítáme. Vítáme náš početný fanklub, vás všechny ostatní, kteří nás máte rádi, kteří jste přišli nejenom na nás, ale na našeho milého hosta, o kterém budu mluvit za chvíli. Vítáme našeho kameramana Oldu, vítáme televizní štáb, televize Country Number One, který tady s námi bude dělat nějaký materiál do svého pořadu. Vítáme všechny naše milé fanoušky a hlavně vítáme našeho hosta, legendu tramské hudby, Mickeyho Rivolu. A ještě samozřejmě děkujeme moc a ještě máme jedno překvapení. Určitě vám neunik teďka takový průnik krásné mladé dámy, kterou znáte všichni moc dobře, protože jste tady všichni, kdo chodí na Valdecký háj. Johanka je v televizi Country Number One moderátorkou a já jí teď požádám o slovo. Krásný dobrý večer vám všem tady v Bračkově. Já se přiznám, že mi je velkou ctí a potěšením s vámi strávit i trošku jiný čas než na Valdeckém háji. Když mi Milan volal a říkal mi, přijeď, pobuď tu s námi, poslechni si krásné písničky, tak mi nedošlo, že opět strávím nádherný večer nejen s dobrými písničkami vedle FM, ale mého oddětství, oblíbence, Mickeyho Rivoly, ale také, že ho strávím ve společnosti bezvadných lidí, pohodářů, jakými jste vy, nejenom v fanklubu vedle FM, ale i přátel, kteří tady prostě dnes večer mají co dělat. To jediné, co chci říct, je, ať se nejenom vám, Mickeymu, ale hlavně vám všem tady ten dnešní večer vydaří, ať jste stále tak pohodoví a spokojení, no a já doufám, že budete i věrnými diváky naší Country Number One televize. Mimochodem záběry z tohoto koncertu, pokud nebudete proti i s vámi, už se brzy na obrazovce objeví. Krásný večer a děkuji. Nad vodami Margaretu neřekli už ani větu, aby je snad nikdo neslyšel. Do stromů a do zahrad padaly jak noční chlad, jako hvězdy sniknou oblohou. Měl jenom trochu kliku, přistál rovnou ve skleníku, tam už za ní kulky nemohou. Tak, přátelé, dobrý večer a pokud se zde náhodou sešlo pár trantů, tak ahoj kamarádi. Jinak mě omluvte, že sedím, protože stát mě dělá potíže. Mám taky. Mám taky. No a protože máme podzim, tak si dáme ale třeba jarního kurýra. Jsem rád a když zpíváme se zmarama, tak vždycky se podíváme do sálu a řekneme a dneska je tady hodně bílej hlav, dneska se nám bude zpívat dobře. Jarní kurýr, dobře ho znám. Ale co bych se nepřiznal, pijem. On je dneska dražší než benzín, co? Do roka se vrátí, prošla pán cestu domů. Kamarádi tam sedí a čekají na nás. No tak, čekají na mě, já tam chybím ještě. No, a my jsme s bráchou ještě než tam odešel, tak jsme odbyli kusit a vždycky, když jsme se chystali někam, tak jsme kouvali, napsali, co by chtěli přijet, stavili. Vždycky to bylo stereotypní,
ve Francii, v Německu, ve Švýcarii, v Austrálii, vždycky chtěli stejné věci. Ty moje puty nezastaví. Chtěli tuzemský rum. Tenkrát ještě se to jmenovalo rum. Pak chtěli olomoucký syrečky. A pak chtěli písničku, při který by si mohli zabrečet. No a je na čase, abych si dal dvojku černou. Díky. Ahoj. Jestli tak ho poznáš, tohoto pána. Před 60 lety. Ahoj. Ta Stanička je fanoušek naší kapely a přišel ke mně nedávno na návštěvu, přinesl mi tuhle fotku, kterou jsem nechal zvětšit. Je to školní fotka u Floriana, kde bydlím, tak tam chodili do školy, chodil s Mikem do třídy a nejenom s Mikem, ale ještě s Pedrákem z Hovouč. Všichni tři tam jsou. A on dal dohromady bylinu, kterou nazval Rumňálka lékařská. A pozor, přátelé, jsou dva exempláře na téhle planetě. A tenhle ten kamarád Čertan nám jednu tuhle kytici dal pro Mikyho. Takže já teď poprosím svou ženu Jarnu, aby byla tak hodná a tu kytku jsem přinesla a ukázala ji taky všem divákům. Takže Rumňálka lékařská. Dámy a pánové, Miki Rivola. Děkuju vám, Miki. Mě to dojela, když jsem zhruta zamáčknul slzu teda. Bohužel to přišlo to ve chvíli, kdy zrovna jsem se rozhodl, budu abstinovat. Ale že jste takový hodný, no, tak to ještě odsunu. Ahoj a děkuji. Svých počasí v létě i letu posvítím na cestu náladu zvedu zkraceným poutníkům ať hladně vidí světýlko majáku dřívičku vidí po fotovcinkách skoby jsou nutný kolik se rozezní stupice smutný že by snad věděli co bude večer až lano povolí když už let večer. Syn Okrajince a v brzké době se dočká i svého stvárnění ve videoklipu.
Už nám v ní nechybují ani Ukrajinci. Ano, no ještě, to nám často lidé chybovali, že si mysleli, že je to sen Ukrajince. Nikoliv, je to sen Okrajince, prosím. Takže snad na ní brzy videoklip, je to píseň, která je lehce erotická a objevuje krásy ženského těla. Zase koukám do tvých očí, jako modrý hvězdou. Zlatý vlasy lány obilí nebo. A kolem hvězdou, kam stačí dohlednou. Až na úbočí kopců s rozhlednou. A na čepici štítek svatý šable do kříže, jak hladný nohy ženy, když má kříže. Na kůříček tý látky zavál poslom jen výkam, a dělí cestu napsal, že dostala se krát. Když o tom zaskali, na mě zavává. Chlápek, co se s námi ruku mi podává. Říká, mám tu pěknej kousek, ukážu ti lohne. Z roku 1860, a nevím pár let. A čepici štítek, zavíjí šable do kříže. Jako latní to vyšeli, když má to kříže. Zvíček tý látky zavál, poslou jen výkam, a já ví cestu napsal, že dostala se krát. Cestou tělo hře, na Islandu krásně, počasí mě hře, polární kukru, rodiční hodu. Tenkrát v tom létě víc sirény houkaly, bylo lítvo a lidé si šeptali, že bude válka a přijdou štvanice pod svatý Václavem zvládla hranice. Hořela pochodeň na protest invaze, že velké armády valí se ku Praze. Němečtí přátelé a polští bratři dají podle zásluhy, co komu patří. A tenhle rok dopadne prostě úžasně a završen tímto koncertem lepší snad ani být nemohlo. Protože jsou tady samý lidi, kteří máme rádi, kteří mají rádi nás. Těšili jsme se na vás, těšili jste se na nás taky. Jo! Jenom věřte, že tak jak jsme šli vyklepaný na fontánu, tak jsme šli vyklepaný dneska sem. No, to už jíst asi možná. Jsou tady lidi z Kutné Hory, jsou z Lysí nad Labem, z Neratovic, z Mělníka, z Plzně, ze Stříbra, některý z Kladna taky, že jsou tady. Vraškova taky pár lidí a tak dále, prostě, já to nemluvím o jádru našeho fanklubu, který je pražský. Textař a srdce kapely VLSV, Milan Procházka. Autor všech textů, zpěvák, kytarista, Petych Mareček! Nebývá, kdo pak ti holka dal jméno, to nejvíc sama víš, když na východ měžná a čistá, po se letí uhání. Vladimí poupací komunikáci je zároveň nejmladším článkem naší kapely, který pochází z Rakovníka. No, no, musíme vymyslet už něco jiného. Jmenuje se, jo, tak je to zpěvák a kytarista Honza Švejka. Veď se stejně dohnali,
tam kousek od Horský mojí. To jméno jste dostali. A pojďte ty rozkušit. Tak tu stojím nad tebou a jsem si páví do očí. To, co se stalo, už nejde vzít. Vzpomínky vládnou a útočí. To jsou jí hrany, kleští komníky, pojďte u silnic, nestačí partíky. Co starou řeku, vodáckou řeku, to udělá. Děkuji.